Čau dámy a pánové, vítejte u nového vlogu. Jak jsem slíbil, NH Freestyle Ostrava. Doufám, že se vám videjko bude líbit a půjdem konečně na ty salta a pořádně to rozjedem, jinak dneska bude ve vlogu Denča a Slávek je tady, MC Slávek. Takže doufám, že se vám video bude líbit a půjdem na to. Náročné výkony, hodně. Dělo dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Docela jsme dali dobré salta a dobré beka. Nečekal jsem to a doufám, že se vám video líbilo a zatím čus. A se pomůžete sdílet a lajkovat.